Pevnosti Bojár se už chystají na další české celebrity. Bojár, dnes jsme tady! Hej, hej, hej! Mám připraveno pár dobrých lahůdek. A mají se na co těšit. Nechte mě sežrat hada příště, nebo jen za chvíli. Stačí říct. Oni věděli, proč mě se nezavíde. Tady si sáhnou až na dno svých sil. Nemáme to. To bylo opravdu peklo. Pevnost Bojár. Premiérový díl v pátek večer na Primě.